Zní jako rostlina, ale tohleto je pravěká lilijice. Ano. Že to vypadá jako meduza, která je přichycená na nějakým stonku. Přichycená žíželou. No, to je bylo hezký zvíře teda. A takhle tam rozpatláme. Ano. Někdy uděláme takové ostrůvky z lepidla a potom tam na to nasypeme písek. Koukejte. Celý kouzlo, jo? Tolik. No, tolik, ale to od toho spadne potom, jo? A máme ostrůvek písku. Tak to bude vypadat jako tohle, vidíte, toto už je stuhlý lepidlo. Tak kdo chce, pojďte to dělat. Tady. Když jeden bude rozlejovat, to další budou patla. Kolik už? 3, 4, 5? Střihej, zkus to, jak to půjde. Ale ne takhle vedle sebe ty fleky, udíte různý fleky na různých místech, jo? Ano, tam si budeme všichni, si tam vejdeme, jo? Taky se zase sem lepidlo, jen si třeba druhý klidně lepidlo, máme tady dvě, jo? A my se nezapatlejte, jo? Lepidlo. Tak super.